Milí posluchači, já vás vítám u dnešního vysílání. Je pátek 23.12.2022 a tak jako vždycky dovíte se nějaké novinky, zprávy, které rezonují a například i nějaké ty převzaté pořady a nebo informace o dění, které se událo například tento týden. Takže já vám přeji pěkný poslech. Nyní se podíváme, co nám nabízí Vatikán News za novinky, za zprávy. Takže zde vidíme poselství papeže Františka ke Světovému dni míru. Přinášíme oficiální překlad poselství papeže Františka k 16. Světovému dni míru, který se bude slavit 1. ledna 2023. Překlad vyšel péčí tiskového střediska České biskupské konference. Nikdo se nemůže zachránit sám. Po překonání COVID-19 se společně vydat na cesty míru. Co se týká času a chvíle příchodu páně, není třeba, bratři, abychom vám o tom psali. Víte totiž sami velmi dobře, že onen den páně přijde jako zloděj v noci. Citace první list svatého Pavla k Solunským 5, 1 až 2. Za prvé, těmito slovy apoštol Pavel vyzval soluňské společenství, aby při vyčkávání na setkání s pánem zůstalo pevně stát nohama i srdcem na zemi a bylo schopno pozorně sledovat skutečnost i běh dějin. I když se události našeho života zdají být tak tragické a my se cítíme být zatlačeni do temného a tíživého tunelu nespravedlnosti a utrpení, jsme povoláni k tomu, abychom si uchovali srdce otevřené pro naději a důvěřovali Bohu, který se zpřítomňuje, doprovází nás sněhou, podporuje nás v naší únavě a především usměrňuje naši cestu. Proto svatý Pavel neustále vybízí společenství k bdělosti a hledání dobra, spravedlnosti a pravdy. Nesmíme se tedy oddávat spánku jako ostatní, ale naopak zůstaňme bdělí a střízliví. Je to výzva, abychom zůstali bdělí, neuzavírali se ve strachu, zármutku nebo rezignaci, nepodléhali rozptýlení, nenechávali se odradit, ale naopak, abychom jako strážní byli schopni bdít a zachytit první záblesky úsvitu, zejména v těch nejtemnějších hodinách. Za druhé, COVID-19 nás zachvátil uprostřed noci, destabilizoval náš běžný život, narušil naše plány a zvyky, rozvrátil zdánlivý klid i těch nejprivilegovanějších vrstev, vyvolal dezorientaci a utrpení a způsobil smrt mnoha našich bratrů a sester. Ve víru náhlých problémů a v situaci, která nebyla zcela jasná ani z vědeckého hlediska, se zmobilizoval svět zdravotnictví, aby zmírnil bolest tolika lidí a pokusil se najít proti ní lék. Stejně tak i politické orgány musely přijmout značná organizační a krizová opatření. Vedle vlivu na fyzický stav způsobil COVID-19 v srdcích mnoha jednotlivců i rodin celkovou nevoli, která má i dlouhodobé následky, jež jsou umocněny dlouhým obdobím izolace a různými formami omezování svobody. Kromě toho nelze zapomínat na to, jak se pandemie dotkla některých citlivých bodů v sociálním a hospodářském uspořádání a jak zvýraznila rozpory a nerovnost. Ohrozila jistotu zaměstnání mnoha lidí a prohloubila stále rozšířenější osamělost v naší společnosti, zejména u těch nejslabších a nejchudších. Vzpomeňte si například na miliony neformálních pracovníků v mnoha částech světa,
kteří po celou dobu lockdownu zůstali bez práce, bez jakékoliv podpory, v situacích, které vyvolávají takovýto pocit porážky a hořkosti, dochází málo kdy k pokroku jednotlivců a společnosti. Oslabuje se úsilí vynakládané na mír a vyvolávají se sociální konflikty, frustrace a násilnosti různého druhu. V tomto smyslu se zdá, že pandemie otřásla i těmi nejpokojnějšími částmi našeho světa a vynesla na nečetné projevy křehkosti. Za třetí, po třech letech nastal čas klást si otázky, učit se, růst a nechat se proměnit jak jako jednotlivci, tak i jako společenství. Je to výsadní čas k přípravě na Den Páně. Už jsem několikrát řekl, že z krizových okamžiků člověk nikdy nevychází stejný, buď je lepší nebo horší. Dnes jsme vyzýváni, abychom si položili otázku, co jsme si z této pandemické situace odnesli, jakými novými cestami bychom se měli vydat, abychom se zbavili okovů svých starých zvyků, abychom byli lépe připraveni a odvážili se k něčemu novému. Jakých svědectví života a naděje se můžeme chopit, abychom se posunuli vpřed a pokusili se učinit náš svět lepším? Jistě, když jsme se na vlastní kůži dotkli křehkosti, která charakterizuje lidskou existenci a naše osobní bytí, můžeme říci, že největší lekcí, kterou nám COVID-19 zanechává, je poznání, že se všichni navzájem potřebujeme, že naším největším, i když také nejkřehčím pokladem, je lidské bratrství, založené na našem společném božském synovství, a že nikdo se nemůže zachránit sám. Je proto naléhavě nutné, abychom společně hledali a prosazovali univerzální hodnoty, které vyznačují cestu tohoto lidského bratrství. Naučili jsme se také, že víra vkládána do pokroku, technologií a do efektů globalizace byla nejen přehnaná, ale proměnila se v individualistické a modlářské opojení, které ohrožuje žádoucí záruku spravedlnosti, svornosti a míru. V našem rychle běžícím světě jsou rozšířené problémy nerovnováhy, nespravedlnosti, chudoby a marginalizace velmi často podnětem k nepokojům a konfliktům, které vedou k násilí a dokonce k válkám. Zatímco pandemie na jedné straně toto všechno vynesla na povrch, na druhé straně jsme mohli objevit i něco pozitivního, blahodárný návrat k pokoře, snížení některých konzumních nároků, obnovený smysl pro solidaritu, který nás povzbuzuje, abychom vycházeli ze svého sobectví a otevírali se utrpení druhých a jejich potřebám. A také nasazení v některých případech skutečně hrdinské mnoha lidí, kteří se sami obětovali, aby všichni mohli co nejlépe překonat drama této krizové situace. Z této skutečnosti vzešlo silnější vědomí, které vyzývá všechny lidi i národy, aby do centra pozornosti opět postavili slovo společně. Společně to znamená v bratrství a solidaritě, totiž budujme mír, zajišťujeme spravedlnost a překonáváme ty nejbolestivější události. Nejúčinnějšími reakcemi na pandemii byly právě ty, při nichž se sociální skupiny, veřejné a soukromé instituce a mezinárodní organizace spojily, aby čelili této výzvě, a to bez ohledu na partikulární zájmy. Pouze mír, který vychází z bratrské a nezištné lásky, nám může pomoci překonat osobní, společenské i celosvětové krize. Za čtvrté, ve chvíli, kdy jsme se odvážili doufat, že to nejhorší z noci pandemie COVID-19 je za námi,
postihla lidstvo nová strašlivá katastrofa. Jsme svědky nástupu další pohromy, další války, částečně srovnatelné s COVID-19, ale tentokrát vedené vinou lidských rozhodnutí. Válka na Ukrajině si vybírá nevinné oběti a šíří nejistotu nejen pro ty, kterých se to přímo dotýká, ale plošně i bez rozdílu pro všechny, včetně těch, kteří, vzdáleni tisíce kilometrů, trpí jejími vedlejšími účinky. Stačí si vzpomenout na problémy s cenami obilí a pohonných hmot. Rozhodně nenastala ona postcovidová éra, v jakou jsme doufali, nebo jakou jsme očekávali. Tato válka, stejně jako všechny ostatní konflikty na celém světě, znamená ve skutečnosti porážku pro lidstvo jako celek, nejen pro přímo zúčastněné strany. Zatímco vakcína proti COVID-19 byla vynalezena, proti válce se dosud nepodařilo najít vhodné prostředky. Je jistě obtížnější porazit válečný virus než virus, který postihuje lidský organismus, protože ten první nepochází zvenčí, ale z nitra lidského srdce, porušeného hříchem. Za páté, co se tedy od nás požaduje? Především se máme nechat proměnit ve svém srdci tou mimořádnou událostí, kterou jsme prožili. Znamená to dovolit Bohu, aby díky tomuto dějinnému okamžiku proměnil naše obvyklá kritéria pro interpretaci světa a skutečnosti. Nemůžeme již myslet pouze na zachování prostoru našich osobních nebo národních zájmů, ale musíme o sobě přemýšlet ve světle společného dobra a komunitárním smyslem, tedy jako o my, jež je otevřené univerzálnímu bratrství. Nemůžeme usilovat pouze o ochranu sebe samých, ale je na čase, abychom se všichni zasadili o uzdravení naší společnosti a naší planety a utvořili si základ pro spravedlivější a míru milovnější svět, jenž by se vážně věnoval hledání dobra, které je skutečně společné. Abychom to dokázali a mohli po skončení krizové situace COVID-19 žít lépe, nemůžeme ignorovat základní poznatek mnohé morální, sociální, politické a ekonomické krize, které prožíváme i jsou vzájemně propojené a to, co považujeme za izolované problémy, je ve skutečnosti příčinou nebo důsledkem některé z nich. Jsme tedy povoláni k tomu, abychom zodpovědně a soucitně čelili výzvám našeho světa. Musíme se znovu zabývat otázkou zajištění veřejného zdraví pro všechny, podporovat mírová opatření k ukončení konfliktů a válek, které stále přinášejí oběti a chudobu, koordinovaně pečovat o náš společný domov a provádět jasná a účinná opatření vedoucí k řešení změny klimatu, bojovat proti viru nerovnosti, zajistit potraviny a důstojnou práci pro všechny a podporovat ty, kteří nemají ani minimální mzdu a jsou ve velkých potížích. Skandál hladovějících národů nás zraňuje. Je třeba rozvíjet vhodnou politiku přijímání a integrace, zejména ve vztahu k migrantům, k těm, kteří žijí v naší společnosti i jsou vyřazení. Pouze když se v těchto situacích budeme angažovat s altruistickou touhou, inspirovanou nekonečnou a milosrdnou boží láskou, budeme schopni vytvářet nový svět a pomáhat při budování božího království, které je královstvím lásky, spravedlnosti a míru. Při sdílení těchto úvah si přeji, abychom v novém roce kráčeli společně a vážili si toto, čemu nás historie může naučit. Přeji vše nejlepším hlavám státu a vlád, předsedům mezinárodních organizací a vedoucím představitelům různých náboženství. Všem mužům a ženám dobré vůle přeji, aby jako tvůrci míru budovali den za dnem dobrý rok. Kéž se za nás a za celý svět přimlouvá neposkvrněná
Panna Maria, Ježíšova matka a královna míru. Vatikán 8. prosince 2022 František. Takže tento překlad na Vatican News vyšel včera 22. prosince 2022 a vy jistě chápete, že toto poselství se dostává opravdu k milionům obyvatel, k milionům lidem všude možně na celém světě, protože samozřejmě se to dostává ve všech možných řečích a jsou tam skryté mnohé myšlenky, které se budou různě interpretovat. Takže jako vždycky samozřejmě je tam nějakým způsobem apelace na přijímání, na to už jsme zvyklí samozřejmě, a je tam i informace o vakcíně na COVID-19 a tak dále. Všichni si samozřejmě přejeme mír a to je nejdůležitější krok, kterého by bylo potřeba dosáhnout. Stále na Vatican News se potom dá vidět video, které trvá 2,5 minuty, které je nahrané jako srdcerivné, kde se střídají různé výjevy rodin, smíchaných rodin a tak dále. A titulek zní COVID, rodiny jako dílny solidarity, pandemie a Františkovo magisterium, série videí ve spolupráci s Dikasteriem pro integrální lidský rozvoj a Vatikánskou komisi COVID-19 znovu předkládá papežovo učení o globální zdravotní krizi, aby potvrdilo, že z krize se nevychází stejně, ale lépe nebo hůře. A že člověk nevychází sám, ale vede druhého za ruku. Takže toto také vyšlo na Vatican News a vyšlo to 20. prosince 2022. No a co si budeme povídat, samozřejmě stále pokračují únosy katolických kněží v různě ve světě, takže zde to je ze dnešního data na Vatican News, vidíme titulek Únos dalších 3 kněží v Nigérii. Na severu a jihu země Nigérie došlo již k několikátému únosu členů katolického kléru. Ozbrojené skupiny také terorizují civilní obyvatelstvo a únosy jsou nyní na denním pořádku. Křesťané se modlí za rukojmí a požadují spravedlnost a bezpečnost. Takže toto pro Vatican News pracoval, napsal Marco Guerra. Nigerijské duchovní stále sužuje metla únosů a násilí. V posledních dnech byly zločineckými gengy uneseni další 2 kněží. 20. prosince přišel na řadu Sylvester Okechukwu z diecéze Kafanchan ve státě Kaduna. Nevím, jestli to říkám dobře, ale takto je to napsané. Uvedla to diecéze ve svém prohlášení, o němž informovala tisková agentura Fides. Zločinecké skupiny nyní pronikají do náboženských struktur, aby zajali lidi a drželi je jako rukojmí. Kněz, který slouží ve farnosti svatého Antonína ve Fadaru Kano, byl unesen z fary kolem 23 hodin a 45 minut. Diecéze žádá o modlitby za propuštění kněze, vyzývá všechny, aby nebrali spravedlnost do svých rukou a zaručuje, že budou využity všechny právní prostředky k zajištění jeho rychlého propuštění. O pouhé 3 dny dříve 17. prosince byl na jihu země unesen další člen nigerijské církve Christopher Ogide, kaplan farnosti na nebevzdetí Panny Marie v Umuopara v diecézi Umuahia ve státě Abia. K
únosu došlo opět u vstupní brány do farní budovy. Umuahijský biskup monsignor Michael Kalu Ukpong vyzval věřící v diecézi, aby se modlili za co nejrychlejší propuštění tohoto kněze. Italská pobočka papežské nadace Kirchein Not, pomoc trpící církvi, dnes informovala o únosu dalšího kněze Marka Ojotu z diecéze Otukpo, který byl unesen na silnici Okpoga Ojapo ve státě Benue. Je to již třetí případ během posledních 5 dnů, takže toto je opravdu stále pokračující problém útoky na členy katolické církve. Takže toto by bylo asi z Vatikánu pro dnešek všechno. Zavřeš chrám na mou daň. Málo jsem rozdával snad a smál se těm, co mají hlad. To chceš mi říct? Vždyť modlím se každý den, ať sen zůstane snem, nechci nic víc. Nechci nic víc. Přes milion věřících Čechů čeká na tvé odpovědi. Tak kam odcházíš? I já teď čekám na tu svou. Tak odpověz. Bože. Bože. Já vírusu nepomřel. Za co mě chceš stále trestat? Že bych sám neprostřel, kdybys při mě nestál. Děkovat za ortel, budu ti do nekonečna. Modlit se jsem neuměl a stál vždy opodál. Otoč se, poslouchej, já jsem ještě nedomluvil. Zlatozář zhasíná, nesnes se zpověď mou. Svět je tak prohnilej, sám by s kamenem i hodil světlo tvé.
zdraví, naděje se zahalilo tmou. Pozornost, slávu, jak den a noc se vliv ní střídají, tak hrozně moc volajíc po právu, že vše má strop opomíjejí. Možná už nic nebude jak kdysi, a možná se jeden bude druhýho bát. Staly se z nás zavřený krysy, s duší zlomenou zůstaly tiše stát. Za časů zlých a časů budoucích začalo se hrát. Oblasti vedoucí ve vašich hrách, veřejnost matoucí, jsme myší pokusnou a to dech beroucí. Do práce hrát lidi jak na jatka, vir jako zbraň, to je jak pohádka. Co chceš mi zdaň, i loutko zvolená jednou se narovná, i pravda zlomená. Pravda zlomená. I pravda zlomená. V rámci připomenutí událostí, které se konaly tento týden, vám chci pustit převzatý pořad, který natáčel Jan Dolenc, a je to převzatý pořad Raptor TV, tak je to událost, která byla organizovaná 21.12. v Praze. S názvem Kosovo je Srbsko, demonstrace na podporu oprávněných srbských požadavků vůči Kosovu. Akce se konala před velvyslanectvím Srbska v Mostecké ulici na Praze 1 a pořádalo ji občanské sdružení Přátel Srbů na Kosovu. Této akce se zúčastnil také poslanec SPD Jaroslav Foldyna, který tam promluvil, a taktéž se tam účastnil a promluvil další poslanec SPD Jiří Kobza. Takže toto video jsem našla na YouTube Jaroslava Foldyny a jak jsem již řekla, je to převzatý pořad
které jsme narychlo svolali, protože určitě víte, co se děje na Kosovu, a chtěli jsme podpořit kosovské Srby v jejich úsilí o šťastný život, svobodný život, úsilí srbské vlády a srbského prezidenta, aby konečně protektoři, kteří celou tu událost na Kosovu spískali a zavinili, aby konečně začali dodržovat i smlouvy, které posléze podepsali a dneska je nedodržují. Chci připomenout jenom tu celou krátkou historii od roku 1999, kdy UČK, teroristická organizace albánská, vtrhla na Kosovo z Albánie, podporovaná státy NATO, a začala vyhánět Srby, střílet srbský policajty, vojáky. Srbsko si nenechala tohle to líbit, poslala tam armádu a to se velkému protektorovi za oceánem moc nelíbilo, protože jeho cílem bylo úplně rozbít bývalou Jugoslávii na Cipr Campr. A tak začalo v březnu 99 bombardování Srbska a Černé hory, ale převážně Srbska. Po 88 dnech bombardování nakonec došlo k dohodě v Kumanovu, která slíbila Srbsku, že se po nějakém čase jejich armáda, srbská armáda a policie může na Kosovo vrátit, a slíbili vlastně v té smlouvě i určitou nedotknutelnost celistvost Srbska, což samozřejmě vůbec neměli v úmyslu dodržet. A v roce 2008, po 9 letech okupace Kosova, nechali albánskou teroristickou organizaci UČK a jejich vůdce vyhlásit takzvanou Republiku Kosovo a začalo další vyhánění Srbů. V roce 2004 byl tam velký pogrom na zbylí Srby, kteří odmítli opustit svoji rodnou zem. Byly páleny srbské domy, tak jako během celé té invaze albánských teroristů na Kosovo. Jsou tam do dneška jednotky KFOR, což je něco jako přetlačený NATO. Dřív tam byla jedna mezinárodní brigáda, která byla pod velením tu Švédů, tu Finů, tvářili se neutrálně, ale jak víme, to jsou dva státy, které prostě nemusí ani Srby, ani Rusy, a vždycky se sebou říkalo, že jsou to takový Rusové na Balkánu, takže ta nenávist je tam velká ze strany Německa, Spojených států, Británie, prostě všech těch států, které v historii mrzačili Evropu a rozjížděli tady války. Chtěl bych připomenout, že další dohody byly uspořádání soužití Srbů na Kosovu s albánskou většinou a to byla smlouva, která byla uzavřena v Bruselu. Tu dneska taky neuznávají, respektive uznávají, ale nedodržují. A poslední událost, která vedla k tomu, té krizi poslední, to bylo zatčení dvou bývalých policistů z toho kosovského sboru, ale byli to Srbové, protože ten kosovský policejní sbor musí být napůl, respektive zastoupen proporčně všech nací národů, které na Kosovu žijí. Tyhle policisti byly nařčeni z jakési protistátní, protikosovské činnosti, chtějí přišít podporu terorismu a tak dále, což jsou samozřejmě jenom provokace, protože ty policisti se nic takového ani nemohli dopustit. Na Srbsku je v dnešní době vyvíjen velký nátlak, aby uznalo Kosovo. To znamená, zřeklo se dobrovolně svého území a tím by pro okupanty byla celá věc právně vyřešená a mohli by si hezky poplácat po zádech, ale Srbové si to nenechali líbit, protože Kosovo to je jedna z kolébek srbské kultury, národa a civilizace a je to hluboko v srdcích každého Srba a každé Srbky. Takže my jsme tady proto, abychom podpořili Srby na Kosovu, jejich snahu o normálním, svobodném životě, abychom podpořili snahu pronutit okup, aby dodržovali
vlastní smlouvy, které podepsali, donutit kosovské Albánce a jejich administrativu, aby dodržovali smlouvy, které podepsali za srbskou stranou, to je bruselský dohovor. Žádáme také, aby byla dodržována rezoluce Rady bezpečnosti 1244, která je základem právním celého uspořádání. Upozorňuji, že to protiprávní vyhlášení Republiky Kosovo nepodpořilo mnoho států a některé dokonce, když pod nátlakem Spojených států podpořili, tak teď to podporu odvolali. Jsou to malé státy, ale mezi velké státy, které nikdy neuznali okupaci Kosova, je například Indie, Čína, Rusko, Brazílie, Argentina, mnoho dalších zemí velkých. A z členských zemí NATO, to není Španělsko, neuznalo to Slovensko, Rumunsko, Kypr. Takže pět států Evropské unie a čtyři státy NATO to neuznali. To znamená, že tady je velký tlak, aby prostě se tohle to zlomilo, aby všichni poslouchali toho velkého parazita za Atlantickým oceánem, který chce vládnout planetě. A my jsme tady proto, aby se mu to nepodařilo. Předávám slovo panu poslanci Jaroslavu Foldynovi. Já děkuju vám. Já vám děkuju, že jste se tak improvizovaně, jsme se tady sešli, je nás hrstka. Ale i ta hrstka, věřte, má svůj význam. My tady vyjadřujeme podporu snaze prezidenta Vučiče, aby politickým způsobem vyřešil to, co zasely státy Evropské unie a Spojené státy tím, že protiprávně ukradli srbskou území, ukradli jim Kosovo a nechali je v roce 2008, aby si vyhlásili samostatný stát. Stalo se tak několikrát na světě a vždycky z toho byly problémy. Dneska i problémy cítíme a vidíme, takhle jsou na Ukrajině. A to je to, když zasejete Kosovo, tak sklízíte problém. Sklízíte problém, že přestalo platit mezinárodní právo. Je to pokrytectví, kdy jednou je jeden metr na jedny a druhý metr na druhé. My nechceme, aby byly dva metry, my chceme, aby platilo mezinárodní právo, aby platila rezoluce 1244 o tom, že prostě ty národy tam budou vedle sebe žít, že budou mít zajištěny bezpečnost. Ta rezoluce 1244 dovoluje Srbsku, aby až 1000 svých policistů mohla vyslat na to území Kosova zajištění pořádku a bezpečnosti. Toto se teď státům Evropské unie ani na to nelíbí. Nechce se jim do toho. Prezident Vučić říká, chci udržet mír za každou cenu, ale nenechám vás znovu, aby vás vraždili a zabíjeli. Proto srbská armáda nastoupila na hranice. My jsme tady jenom proto, abychom apelovali na státy Evropské unie, abychom apelovali na Spojené státy, na Kosovo, na ten jejich takzvanou vládu, aby dodrželi všechny ty dohody, které podepsali. Těch dohod je snad 7, abych je tady nejmenoval, ať je to bruselská dohoda, washingtonská dohoda, jejich dokonce 8, jak slyším z auditoria, prostě těch dohod je spoustu, ale musí tady být vůle. Srbsko svou vůli prokazuje. Vojsko stojí na hranicích a je připraveno, teď jsem se nějak vypnul, je připraveno bránit své občany. Není možné, aby se opakovala ten útok na lidi, jako byl v roce 2004. Není to možné. Není možné v civilizované Evropě, aby k tomu mlčeli. Slyšeli jste českou vládu, toho pana Fialu, který každý den vypravuje nějaký svý zkazky v té televizi, že by se o tomhle zmínil. Mlčí jako ryba a zase bude čekat, až bude nějaký problém. My nechceme válku. My jsme tady pro mír. My jsme se sešli proto, abychom apelovali na všechny ty, kteří tu moc mají, aby se drželi těch dohod a nenechali krvácet obyčejné lidi. Víte, je to tak, že ti bohatí nakupují zbraně a ti chudí chodí potom oplakávat hroby svých dětí. To je vždycky ta válka, to je to srbské přísloví, které jsem možná řekl ve zkratce. Ale to je fakt. My nechceme žádné hroby svých dětí, nechceme žádnou válku ani na Kosovu, ani na Ukrajině. My jsme se sešli tady proto, abychom podpořili úsilí srbské vlády a pana prezidenta Vučiče,
udržet mír za každou cenu a snad má tato vláda a ty další, kteří si tady prohlídnou ty fotky možná na Facebooku, nějaké svědomí a budou se starat o to, aby ta myšlenka toho míru dostala nějaké obrysy a ne pořád výkřiky o válce, kolik zbraní, kolik... My víme přeci, kdo z toho má profil a profit, kdo z toho profituje. Nejsou to obyčejní Albánci, kteří žijí v tom. Jsou to ti, kteří profitují z těch zbrojních zakázek, z toho, že se stali lídrami a tak dále. I pan Haradinaj, někdejší premiér, se vyslovil proti současnému panu premiérovi Kosova, že prostě takhle se věci řešit nemají. My nechceme žádnou válku. Přišli jsme podpořit mír a já vám strašně děkuju, že jste přišli. Přišel tady můj kolega z parlamentu, pan Kobza, přišel můj kolega Míša Ilič, který by vám řekli pár krátkých slov, jenom aby jsme věděli, jaká ta situace v zásadě v této chvíli je, protože Česká televize, ta na to nemá teďko čas, ta řeší úplně jiný problémy. Je někdy, kteří štrikou ty svetry, jiní nás informují o tom, co by se mělo stát a nemělo stát. Kdo jel přes Maďarsko v poslední době, tak ví, že u benzinových stanic je normálně benzín a nafta za normální peníze. Já jsem přejel celý Maďarsko, ale Česká televize vypráví nějaký jiný pohádky a nesmysly, ale to je jiná kapitola. My jsme přišli podpořit mír a iniciativu prezidenta Vučiče k udržení míru a vyzýváme Evropu, Evropskou unii a ty velké státy spojené, aby se chovali stejně jako my. Děkuji vám, že jste mě poslouchali. Díky. Já s váma souhlasím a já jsem to poslouchal jako voják. Dobrý večer. Osud Srbska a Československa je spolu spjatý už od vzniku Československa, ještě před ním. Vlastně protože vždycky Srbsko a Československo byly dva bratrské národy. Za druhé světové války Československo, nebo český protektorát spíš, měl jednoho jediného opravdového přítele a to byli Srbové. Nám není jedno, co se na Srbsku děje, není nám jedno, co se děje v Evropě, není nám jedno, že okolo Evropy se stahuje věnec válek, ať už to je Ukrajina, Náhorní Karabach, Irák, Irán, Sýrie, Libie, jo, napětí na Kypru, napětí mezi Tureckem a Řeckem. A je prostě na nejvýš potřebné, aby jsme řekli dost válek. My nechceme války a všechny řeči o tom, co se děje, kdo byl dřív, kde a takový, to je nepodstatný, protože první je zapotřebí zastavit napětí, zastavit boje, zastavit zabíjení, zastavit ničení. Důležitý je, aby ty strany byly ochotné jednat. A těch smluv, o kterých tady mluvil kolega Foldyna, těch je skutečně celá řada, které nebyly dodrženy. Jak stejně, jak nebyly dodrženy smlouvy o Jugoslávii a o Srbsku, tak nebyly dodrženy minské dohody o Ukrajině. A přesně je to dvojitý metr, protože najednou máme referendum v Kosovu, které funguje, máme referendum v Katalánsku, abych nemluvil pořád o Ukrajině, které rozehnali v krvi a které bylo naprosto legitimní a to najednou neplatí. A pak máme rozdělení naší vlastní republiky, ke kterému vůbec žádný referendum nebylo. Takže nechme České televizi její pohádky a držme se reality. Snažme se všemožně působit na to, aby obě strany začaly jednat, přestaly provokovat, přestaly vybičovávat tu nervozitu, která je teď na hranicích mezi Srbskem a Kosovou, protože poslední, co potřebujeme, je další válka v Evropě, protože to už potom je otázka, kde bude ta další. Tam nebude jestli, že? Ta bude otázka, kde bude. A jestli nás dostanou do války, tak samozřejmě jsme v háji všichni, naše děti. A válka, já jsem nebyl v srbské válce, já jsem byl v jiný. A vím, že prostě to jsou spousty mrtvých, zničená země, spousty zmrzačených, vdovy, sirotci, rozpad společnosti, žádný zdravotnictví, školství. Děti, které budou umírat, jak umřelo těch 50 000 dětí v Iráku,
o čem se Madeleine Albrightová prohlásila, že to byla fér, ale živlo 50 tisíc a prohlásila, že to byla fér cena za demokracii v Iráku. Viděl někdo nějakou demokracii v Iráku, prosím vás. Takže musíme v první řadě křičet dost, protože bojujeme proti obrovským ziskům, které jdou z těch zbraní, které jdou ze všeho, co se tady děje, z válečných dodávek. A to prostě jako, to všechno je placený krví. A je to placený krví ve svém důsledku i možná našich dětí, takže musíme opravdu být proti. A jediný teď, kdo je možný, kdo se proti tomu může skutečně důrazně postavit, je prezidentský kandidát Jaroslav Bašta, který naprosto jednoznačně prohlásil, že pokud on uspěje a dostane se na hrad, takže nikdy nepodepíše mobilizaci, nikdy nepošle naše syny do války za někoho jiného, protože naše armáda, naši lidi mají bojovat, když už, tak za tuto zemi a za tento národ. Takže já vám děkuji za podporu a prosím, šiřte to dál. Děkuji. Já bych k mikrofonu pozval Evu Novotnou z iniciativy Dané základnám. Děkuji za pozvání. Já jsem dneska měla v úmyslu úplně jiné věci, ale tady nemůžu chybět. Takže dnešní den je takový zvláštní. Dnešní den je slunovrat. Znamená to, že se k nám od zítřka začne šířit světlo. A že toho světla bude přibývat. A já si přeju, aby i s tím světlem přicházel mír. A zároveň ta noc je zvláštní v tom, že se můžeme setkat s bytostmi, s kterými se nesetkáváme obvykle. A já bych je tady poprosila, aby nám vnukli všem na celé zemi, aby nám vnukli zpátky ten mozek a ten rozum, který nám tady chybí. Aby jsme si konečně uvědomili, co to je mír, že to potřebujeme. Dík. Míšo, teď je tvoje slovo. Děkuji za slovo. Poděkoval bych vám všem, co jste tady s námi. Jsem Srb, který žije tady s vámi dlouho. Ještě jeden důkaz, že jsme my bezmalobratský národ, Češi, Slováci a Srbové, je to, co jsme tady spolu v těžkých časech pro Srbskou republiku. Jarda Foldina a ještě někdo říkal hezky a velkou pravdu. My jsme tady s apelem, že zachráníme mír. Evropa nepotřebuje ještě jednu válku na Balkáně. Jakmile diplomacie neselhá, jakmile Německo a Francouzsko nebudou stejný garanty jako za Minskou dohodu, jakmile se postaví správně, jakmile budou dobře jednat mezi kosovským Albáncům a Srbům, na Balkánu se může obejít taková možnost, že se stane válka. Můžeme se dostat do takové situace, že se tam najde nějaký mírný způsob řešení toho konfliktu a jsou obrovské úsilí oficiálního státu a srbské vlády k tomu. Z toho důvodu bych si říkal, že není důležitý, kolik nás je tady. Důležitý, co říkáme, na co si apelujeme. Apelujeme si pro mír, apelujeme si pro jednání. Co chceme zabranit, na co chceme upozornit? Chceme upozornit, že Evropa nepotřebuje balkánskou válku. A taky musíme žít z fakta, jakmile někdo začne vraždit Srbové tam, ty nějaké zůstatky teroristické UČK, bohužel válka je možnost. Doufám a apelujem tady společně se svým kamarádům, že diplomacie splní to, což by si měla splnit. A taky si apeluji na pana Fialu, který je předseda Evropské rady jménem České republiky, že si do konce svého mandáta dá nějaké úsilí o to, že to bude viditelný ten česká a srbská blízkost a ten vliv České republiky, že se tam jedná, že se zabrání konflikt a válka. Děkuji moc. Děkuji, Míšo. A protože přišel Honza Kala, někdejší předseda Valného shromáždění OSN, já ho poprosím o několik málo krátkých věd. Děkuji, já jsem si mě nepočítal. Omlouvám se, jsem přišel pozdě, že jsem byl v zácpě, hrozný, ta prava je hrozná. Ale
jsem rád, že můžu podpořit úsilí Jardy Foldiny a dalších o mírové řešení té krize, která už je s námi mnoho let. A v poslední době jsem viděl, že se nabídla i slovinská ministryně zahraničí, kdyby chtěla pomoct prostředkovat ten konflikt mezi Bělehradem a Prištinou. A já jsem byl asi před 3 týdny v OSN a tam v rámci výboru bývalý předsedu Valného shromáždění OSN jsem o tom taky hovořil. A tam snaha vyřešit tu záležitost mírovým způsobem má velkou podporu. A samozřejmě představa, že by ten současný uvažující návrh Kosova, že by chtěli vstoupit do Evropské unie bez dohody se Srbskem, a to jsem si jistý, že neprojde. Je možné, aby se tam dostala Priština, ale pouze po dohodě s Bělehradem. A myslím si, že bychom měli, především česká vláda, i když to od ní moc neočekávám, že by mohla podpořit co nejdříve mírové uspořádání toho konfliktu tak, aby se jak Srbsko, tak Kosova stali plnoprávnými členy Evropské unie, ale především našimi dobrými partnery. Děkuji. Děkuji, Honzo, děkuji za tvé slova a to je asi všechno dneska. Já bych chtěl zopakovat, že v Prištině sice máme ambasádu, ale není tam ambasádor, protože jak prezident Klaus, tak prezident Zeman nikdy řekli, že nikdy nebudou jmenovat ambasádora v zemi, který oni sami prostě neuznávají. A tak vás upozorňuji na další prezidentskou volbu, která je před náma. A jediný, kdo zaručuje, že bude pokračovat vstřícná politika vůči Srbům a srbským menšině na Kosovu z naší strany a budem jejich zastánci, je kandidát Bašta. Uvědomte si to, prosím vás. Všichni ostatní, to jsou jenom aspen manekýni, jeden v uniformě, druhý blondiák a tak dále. Jo. To prostě jsou jenom figurky. Jarda Bašta je jediný, který stojí za to, aby byl zvolen. Děkuju. Kosovo je Srbsko. Děkuju za účast. Uvidíme se v únoru na Václavském náměstí, abychom připomněli opět, co se děje na Balkáně. Děkuju. Já bych chtěl asi tady jako občan Prahy, nejsem žádným sdružením, je mi 75 let, zažil jsem toho hodně, 21. srpna 68 jsem byl postřelený, ale chtěl bych tady poděkovat především poslancům SPD, kteří jako jediný celý tý škály všech těch politických stran a hnutí dokážou se tadyhle tohle ujmout a dokážou vyjádřit svůj názor. Takže pánové, děkuji vám. Díky taky. To uklidíme. Takže Jardo, ahoj. Děkuji. Taky. Poslední mýtů a hrdinů plivání na pomníky stává se normou všedních dnů. Stín už zbývají otazníky, určené osnovy a doktríny a spousta lží, co šíří kmeti, uměním nazývat i latríny a přetvářet i sny našich dětí. Keep up.
se vám lidstvo chce vychovat. Zdá se nadále popírá svoje předky, historii zasluhuje zopakovat. Zahráváním s dějinami má následky, nepodaří se vám lidstvo přeřichovat. Zdá se nadále svoje předky, historii zasluhuje zopakovat. Zahráváním dějinami má následky, nepodaří se vám lidstvo přeřichovat. Zdá se nadále popírá svoje předky, čeká na tebe, opakuj, po mně opakuj. Volnej si jako pták, říkej si kolikrát chceš. Než tě zamordujou, zamordujou, zamordujou. V rámci zdraví tě tu zamordujou, zamordujou, zamordujou. V rámci zdraví tě tu zamordujou. Víme líp, my to víme líp, co ti neublíží, ke zdraví přiblíží. Nečekej, na nic nečekej, nesmíš se otočit a věřit pololžím. Začni snít, jen si začni snít, o klidu na zemi bez viru řádění dál. Než tě zamordujou, zamordujou, zamordujou. V rámci zdraví tě tu zamordujou, zamordujou, zamordujou. V rámci zdraví tě tu zamordujou, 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 zamordujou. V rámci zdraví nás tu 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 zamordujou. Nyní vám přečtu článek, který vyšel v Parlamentních listech a publikoval ho Jiří Kobza, poslanec SPD. Tento článek byl publikován 22.12.2022 a titulek zní Ničivý půlrok českého předsednictví v Evropské unii. Končící české předsednictví v Radě Evropské unie bylo jen velmi drahou řadou neúspěchů a blamáží s jedním velkým fiaskem na závěr. Českou republiku a české občany jednoznačně fakticky poškodilo a hlavně dlouhodobě. Rozšíření likvidačního systému emisních povolenek. Minulý víkend Evropská unie za podpory české vlády a pod vedením českého předsednictví
rozšířila systém obchodování, či spíše spekulací, s emisními povolenkami počínaje rokem 2027 na oblast vytápění budov, včetně rodinných domků a bytů, a silniční a námořní dopravy, tedy i na občany a jejich domácnosti. Od roku 2028 mají být do systému obchodování s povolenkami zahrnuty také spalovny komunálního odpadu. Toto rozhodnutí je likvidační pro český průmysl a povede k výraznému růstu cen energií, pohonných hmot a dalšího zboží a služeb. Jde o zpřísnění a rozšíření fungování trhu s emisními povolenkami, což je ústřední bod takzvané zelené dohody pro Evropu, tedy Green Deal. Podnikatelé a firmy budou nyní muset také mnohem více a častěji platit za emise oxidu uhličitého. Bezplatné certifikáty pro firmy se totiž mají do roku 2034 postupně zrušit. A české domácnosti budou nejpozději od roku 2027 platit ještě mnohem více peněz za benzín, naftu i za topení plynem nebo uhlím. Věrolomnost a vazalství Fialovy vlády. Česká vláda nejen, že toto opatření nevetovala, ale dokonce jej aktivně prosazovala a ještě se tím veřejně chlubí, viz například twitterový účet v uvozovkách dvojministra Jurečky. Budeme tlačit na Evropskou unii, aby uvolnila emisní povolenky, což zlevní energie prohlašoval v loni v září těsně před volbami současný premiér Petr Fiala. Jeho vláda nyní v Evropské unii pomohla odhlasovat a prosadit pravý opak. Kromě rozšíření systému emisních povolenek se zároveň zrychlí tempo, jakým budou muset firmy v různých odvětví snižovat emise oxidu uhličitého, což je hlavní kanton nového zeleného unijního náboženství. Navíc v roce 2024 má být z již tak deformovaného trhu staženo 90 milionů kusů emisních povolenek a v roce 2026 pak dalších 27 milionů, což opět vyžene jejich cenu nahoru. Schválené opatření bude mít negativní vliv zejména na ceny tepla, dálkového vytápění, jak potvrzuje i ředitel Teplárenského sdružení České republiky Martin Hájek. Vzhledem k výraznému přitvrzení klimatických cílů očekáváme růst ceny povolenky, což se bude promítat do cen tepla, uvedl k tomu. Kdo bude vydělávat na krizi? Po celou dobu svého fungování bylo naše předsednictví Evropské unie pasivní a namísto snahy o hájení našich národních zájmů, což ekonomicky v prvé řadě znamená hájení zájmů našeho průmyslu, v podstatě jen naplňovalo cizí příkazy a rozšíření systému emisních povolenek a umělé zdražení dalších komodit zásadních pro každodenní život občanů bylo v tomto smyslu jen pomyslným posledním hřebíčkem do rakve. Je až šílené, že česká vláda na něco takového kývla uprostřed největší novodobé, byť do značné míry uměle vyvolané, energetické krize, kdy se ze řetězu utržené ceny energetických komodit
musí stropovat vládními regulacemi a rozdíly nesmyslně z veřejných peněz kompenzovat jejich producentům a spekulantům. Doprovodným efektem tohoto nejnovějšího unijního nesmyslného a škodlivého rozhodnutí je vytvoření takzvaného sociálního klimatického fondu, který má chudším občanům v budoucnu kompenzovat vysoké ceny energií, tepla či pohonných hmot. Pro začátek se z něj má přerozdělovat 87 miliard euro v letech 2026 až 2032, tedy v překladu naprosto uměle vyšroubujeme ceny a někomu část z nich z peněz všech zadotujeme. Kam se hrabe RVHP a komunistické pětiletky? Fialová tragédie. Není to první fatální selhání českého unijního předsednictví. Již před několika měsíci česká vláda aktivně podpořila ukončení prodeje aut se spalovacími motory od roku 2035. V zemích Evropské unie tak bude prakticky nemožné si po tomto datu pořídit nový automobil na benzín či naftu. Toto opatření bude likvidační nejen pro široké vrstvy občanů, jelikož razantně stoupnou ceny automobilů a náklady na jejich provoz, ale hlavně pro automobilový průmysl, který je páteří české ekonomiky a exportu. Další excesy české vlády, namátkou například podpora unijních sankcí proti neposlušnému Maďarsku, souhlas s ručením za další navyšování bilionového unijního zadlužení či mlčení, znamenající souhlas k návrhům konference o budoucnosti Evropy na zrušení jednomyslného hlasování a práva veta členských států v orgánech Evropské unie či k návrhu Evropské komise a Evropského parlamentu na změnu systému voleb europoslanců přinášejícím významné omezení hlasu menších členských států. To jsou jen další zkažené třešně na skrz naskrz prohnilém dortu českého předsednictví Radě Evropské unie ve druhé polovině končícího roku. Po ovoci poznáte je, zní pravda prověřená dějinami. Proto lze bez jakýchkoliv pochybností konstatovat, že vláda Petra Fialy tím, co provedla během půl roku svého předsednictví Radě Evropské unie, poškodila Českou republiku a její občany. A bohužel na velmi dlouhá léta. Nejvíce ze všech českých vlád, minimálně od listopadu roku 1989. Takže toto byl článek poslance SPD Jiřího Kobzy na svém profilu v Parlamentních listech na toto velice důležité téma opravdu tragického působení České republiky v Radě Evropské unie. A nyní se ještě podíváme na facebookový profil Tomia Okamury. Takže já tady vidím zajímavou zprávu z 22. prosince 2022, tedy ze včerejška, kterou Tomio Okamura
publikoval na svém profilu v 16.30 a píše: nejsme soběstační, cenu energií nám diktují zelený magoři z Bruselu a Berlína a nejsme ani potravinově soběstační, nejsme soběstační v základních komoditách a i proto brutálně zdražují vše. Téměř všechny oblasti společnosti od ekonomiky po školství či zdravotnictví jsou více či méně rozvráceny či v krizi. Diktát Bruselu a globalismus naší zemi vykastroval a učinil nás závislými na našich protektorech. Teď si vypijeme otrávenou smetanu globalismu ve formě obrovské inflace, nedej bože hyperinflace. To jsou takové šílenosti, co přináší Brusel, že Husák byl proti tomu rozumný hospodář. Musíme pracovat na tom, aby naše země byla opět naše. Musíme vybudovat naši nezávislost politickou i ekonomickou, zemědělskou i energetickou, podpořit tradiční vzdělání a tradiční hodnoty a rodinu. To bez ukončení diktátu Bruselu nepůjde. Krátkodobě lze reagovat jen různým látáním, ale systémově to bez obnovení suverenity nepůjde. Musíme budovat jaderné elektrárny, ale to bude trvat. Optimálním řešením by bylo, abychom obnovili svou suverenitu i soběstačnost a budovali vlastní energetickou nezávislost a vykašlali se na Green Deal. Vláda Petra Fialy možná maličko zmírní některé negativní jevy, ale neudělá téměř nic, protože poslouchá rozkazy z Bruselu, stejně jako komunisti dříve z Moskvy. A Brusel jí toho stejně moc nedovolí. Rozkazy z Eurorajchu jsou nové vládě slovem božím. Fiala, Lipavský i Beck jsou jasně probruselští a proněmečtí. Nová německá vláda je o mnoho šílenější než vláda Angely Merkelové. A podíváme se, co na svém profilu publikoval dále, takže stále včera v 18.30. Tomio Okamura na svém profilu píše: Danuše Nerudová, Petr Pavel a Pavel Fischer jsou kandidáti Fialovy vládní koalice. Jaroslav Bašta je jediný prezidentský kandidát, který se jasně postaví proti Fialově vládě a proti diktátu Bruselu a Washingtonu. V tom se jasně odlišuje i od Andreje Babiše. Podpořte vlasteneckého kandidáta Jaroslava Baštu, který jako jediný říká: pokud budu zvolen prezidentem ČR, udělám vše proto, aby tato protilidová a protinárodní vláda co nejdříve skončila. Chci pro občany mír a normální život, ne válku a bídu. Vlastenecký kandidát na prezidenta a poslanec Jaroslav Bašta je člověk s obrovskou životní zkušeností v oblasti boje za svobodu, demokracii a lidská práva. Je disident, politický vězeň a v době tzv. Normalizace vězněn 2,5 roku, jeden z prvních signatářů Charty 77, v letech 1998 až 2002 ministr vlády České republiky, poté velvyslanec České republiky v Rusku a velvyslanec České republiky na Ukrajině, nikdy nebyl členem KSČ, hovoří anglicky, německy a rusky, je 40 let ženatý s jedinou manželkou. Původním povoláním je archeolog, vydal několik knih. Vzhledem ke svému charakteru, životním, profesním a politickým zkušenostem a mezinárodnímu rozhledu má všechny předpoklady k tomu být vynikajícím prezidentem České republiky, chránícím naše národní zájmy. A podíváme se dále, například dnes 23.12.2022, Tomio Okamura na svém facebookovém profilu napsal: kvůli neschopné Fialově vládě likvidační částky za energie
deky na vyučovacích hodinách a mrznoucí studenti. Střední zdravotnická škola v Hranicích na Moravě čelí následkům vládou neřešené energetické situace. Škola musí šetřit energii, aby nepřišla na mizinu. Zbytečně neklimatizovat, zbytečně nevytápět a holci vzít jako další svetr. Je to zdaleka lepší, než tu energii na zimu nemít. Měli bychom se na nějakou dobu dočasnou uskromnit, protože to prostě je v zájmu nás všech, abychom toho Putina porazili, říkala v létě předsedkyně poslanecké sněmovny a šéfka vládní TOP 09 Markéta Pekarová Adamová. Výsledek Fialovy vlády. Dostatek energie na zimu? Ne. Poražený Putin? Ne. Miliony našich občanů v problémech? Ano. Krachující české firmy? Ano. Zima teprve začíná. A ještě jednu zprávu, například ve 14 hodin, stále dnes 23.12.2022, Tomio Okamura na svém facebookovém profilu napsal: kandidátka Fialovy vládní koalice Danuše Nerudová prosazuje přijetí eura, zpoplatnění zdravotnictví a zavedení školného. V roli prezidentky by také vedla informační kampaň o výhodách přijetí eura. To je krátký výcuc z jejího politického programu. To je pro SPD nepřijatelné. Danuše Nerudová sama o sobě v rozhovoru řekla: mým největším handicapem je, že jsem mladá a pohledná. V jiném rozhovoru říká, že existují více než dvě pohlaví, ale neví, kolik jich je. Tři nebo čtyři, možná i víc. Tyhle její výroky snad ani nejde komentovat. A až mrazí, když jsem slyšel další vyjádření Danuše Nerudové, že chce udělit vyznamenání bratrům Mašínům a že obdivuje Madeleine Albrightovou. Kandidátka Fialovy vládní koalice Danuše Nerudová veřejně představila svůj expertní tým, se kterým spolupracuje. Je mezi nimi hned několik vládních lidovců a jako jednoho z jejich nejbližších spolupracovníků uvádí nechvalně známého exministra kultury Daniela Hermana KDU-ČSL, který pravidelně aktivně navštěvuje srazy sudeto německého Landsmannschaftu, který spochybňuje Benešovy dekrety. Tak už víme, co nás s Danuší Nerudovou může čekat. Jen doplním, že kandidáti Fialovy vlády jsou Danuše Nerudová, Petr Pavel a Petr Fischer. Tito tři lidé budou prosazovat politiku vládní pětikoalice Petra Fialy ODS, STAN, TOP 09, KDU, ČSL, Piráti. Takže toto by byl takový dnešní náhled do facebookového profilu Tomia Okamury. Jak se jen noc a den se mě obrací, doznívá zvuk sirén někde v oblacích. Tento svět, jak ho znám, mění podobu. Válečný veterán budu mít na hrobu. Budou psát v oslovách dětem ve školách, jak se strach vychoval v našich zahradách. Přepíšou mapy měst, vzruší hranice, boží trest na toho, kdo ctí tradice. Utahujou šrouby a moje klouby větší prutí nesnesou. Chamtivost s leností se snoubí a do zhouby nás vaše kroky ponesou. Bude hlad na vše snad, budem frontu stát, zimní chlad akorát stráví v peřinách. Jednotnou měnu máš, tak se nestratíš, kreditem zvoleným vše si zaplatíš. Tak buď rád za ty svý malý jistoty, že jinej za tebe stáhne kalhoty. Přijdu seď, možná teď někdo vzdoruje systému, co tě tak skvěle ochraňuje.
smrtí nesnesou. Chamtivost zveností se snoubí a do zhouby nás vaše kroky ponesou. No a co se týče tedy informací z Itálie, tak já bych sem nejdříve chtěla říct si něco z vlastní zkušeností. Já jsem byla v Itálii teďkonc na skok na 4 dny, protože jsem potřebovala být přítomna u ligy na hlasování na okresní konferenci jako člen Salviniho ligy a vzala jsem to přes Miláno, kde jsem byla pozvána od europoslankyně Sardone na lombardskou akci kraji Lombardie. Já jsem člen ligy v kraji Veneto, takže bylo to velmi zajímavé a velmi si toho vážím, že si na mě vzpomněla. My jsme se seznámili osobně, takže opravdu jsem byla ráda. A byla to akce, kde nebo která předcházela také právě hlasování, že jo, toho kongresu té okresní ligy zase tam u nich a byli tam představeni právě politici nejenom z toho okresu Miláno, ale i další, kteří tam byli jako hosté a promluvili o aktivitách, které liga nyní provádí a hlavně teda jejich role v této vládě. Matteo Salvini byl jako vždy úžasný, samozřejmě na domácí půdě tam byl i hejtman kraje Lombardie, který je z ligy a jmenuje se Attilio Fontana. Takže musím říct, že ten sněm, ten kongres byl úplně přeplněný. Dokonce se tam nemohli ani vejít pořádně lidé zvenku. Já jsem měla pozvání i potom právě i na večeři, takže jsem si toho opravdu velice vážila. S Matem jsme se pozdravili, tak jako se všemi ostatními. Bylo to velice milé znova vidět pohromadě poslance, senátory, se kterými se známe osobně, pohovořit si a mezi řečí také pronést například a co takhle skočit například i do Prahy, třeba do České republiky, udělali bychom nějaký kongres a tak dále. Uvidíme, jak se to povede a kdy. Nicméně měla jsem teda tu možnost s Matem si udělat další pěknou fotku s čokoládou Prahy, který vozím pravidelně našim přátelům i asistentům jeho, oni je mají velice rádi, ty čokoládky, takže je to takové milé. Ještě než jsem došla na místo konání, tak jsem se prošla centrem Milána, protože jsem měla čas, přiletěla jsem brzo a šla jsem se podívat na vánoční výzdobu do centra Milána, takže jsem tam tak nějako, jaksi trošku koukala na ten růžovej stromeček nebo růžovou výzdobu stromku a celého nějakého té stále do růžová pojaté expozice, jinak velmi pěkné, s ledníma medvědama a tak dále, takže na fotky děti, dospělí, jako úplně perfektní, s tím, že potom jsem tam koukala, ale samozřejmě reklama jako na
určitou firmu, kterou nebudu jmenovat. A dokonce i Matteo Salvini, když potom večer prohlásil ve svém projevu, že co se týče Vánoc, že mají být pro všechny, bez toho, aby se do nich tahala politika a nebo nějaké úkazy na nějaké třeba i menšiny a zvyky anebo nezvyky, takže tam právě mluvil o tom, že většinou ty Vánoce jako právě byly v těch jiných barvách, nebo normální Vánoce si představuje v jiných barvách, ale ne takhle na schvál na růžovo. No nicméně on je velmi tradicionalista, takže já jsem v tomhletom tak nějak trošku taky, takže tradičně jako nevadila by mi zlatá, stříbrná, všechno, ale ta růžová prostě ve mně nějak moc ta vánoční výzdoba jakoby mě nějak neoslovila úplně. Jinak při té příležitosti jsem tam v okolí, znám to tam, takže jsem se tam v okolí šla podívat i do parku k padlým, který bojovali, že jo, v Miláně, a prošla jsem tržíčky, které jsou vesměs podobné jako my. Měl tam vánoční tržíček i Hard Rock Café, což jsem viděla poprvé jako Hard Rock Café na vánočních trzích. Nicméně bylo to stejně jakoby velmi zajímavé potom se projít do té pasáže, kde byl obrovský stromek, který zase udělal Swarovski, takže to tam opravdu se blištělo a ten stromeček si mi moc líbil, obrovský strom teda, jo, celý to foaje tam prostě v té pasáži až do stropu a ten byl udělaný klasickou výzdobou. A takže tam blištěly ty křišťály a byly tam jakoby ozdoby nebo výjevy takových těch různých perníkových figurek, takže to se mi moc líbilo. No a teď přejdu na zase úplně jinou informaci z Milána a to už je teda po tom kongresu, který se konal v 18.30 večer, takže já jsem potom se potřebovala dostat do Padovy, protože druhý den od 10 hodin začínal zase kongres v Padově, kde jsem teda musela volit, že jo, hlasovat, zástupce, okresní zástupce, takže jsem zvolila teda tu cestu potom, aby jsem se teda mohla účastnit toho, té akce s Matteem Salvini v Miláně, tak jsem musela jet nočním autobusem do Padovy, což je nějakých 270 kilometrů. Trvalo to 4 hodiny, někde jsme se jakoby zastavovali, ale bylo to jakoby velice pohodlné až na to, odkud ten autobus vyjížděl, takže já, aby jsem měla jistotu, že to stihnu, tak jsem si zakoupila jízdenku na autobus, který odjížděl ve 12 hodin v noci a 10 minut, takže prakticky v prvních ranních hodinách po půlnoci. No a tady musím říct, že jsem viděla něco opravdu nejhoršího, co jsem kdy mohla vidět, jako nádraží nebo místo, kde se to vyloženě hemžilo delinquentama, kriminálníkama všeho druhu a všech národností. To musím opravdu říct, že teda to bylo něco tak neskutečného. Já jsem o tom věděla, že to nádraží Lampugnano, Milano Lampugnano, je to na metru a v tuto hodinu to tam bylo opravdu šílený. Ono totiž to tam bylo šílený, nebo je to tam šílený i přes den. Já jsem viděla dokonce i o tom reportáže, kde přímo v přenosu mezi tím, co mluvil reportér, tak tam prostě probíhaly krádeže a já nevím, co všechno. Ale večer, takhle v tu noc, jo, když už potom to metro, že jo, i zavírá nějak po okolo té půlnoci, takže už tam opravdu ty lidi nějak moc ani nechodí, nejezdí, jsou tam vyloženě jenom ty turisti a ti, kteří vlastně čekají na ty autobusy, tak to je teda šílený. Jako kam se na to hrabe hlavní nádraží, vlakový hlavní nádraží z Milána, kde to opravdu vypadá, jako kdybyste se ocitli například v Dakaru, jo,
Ale tohle to bylo, to předčilo hnusem všeho druhu naprosto veškerý místa, který jsem kdy viděla. Takže jako když vám povím, že jsem šla teda do čekárny, kde je i otevřený pult, jakoby bar, že jo, kavárna, kde si teda můžete dát něco k pití a nějaký ten zákusek nebo něco, nějaké to slané pečivo, tak teda to bylo úplně něco hroznýho. Já jsem tam vlezla a najednou mě jakoby měla jsem takovej ten nedefinovatelný pocit hnusu, co se ke mně dostalo za veškerý prostě ty pachy, šílený pachy, koncentrovaný v jednom místě. Tak nějakým způsobem jsem jakoby došla tam k tomu pultu a teď vidím toho mladíka, který tam prostě dělal, že byl úplně někde vzadu, takže když mě viděl, tak přišel, že jo, aby mě obsloužil. Já říkám jenom, jak tady můžeš pracovat, jak tady vůbec můžeš vydržet. On říkal, jako jsem vzadu, ale je to teda šílený, prostě kolikrát opravdu to je, nedá se to kolikrát pomalu ani vydržet. No, tak já jsem si vzala do kelímku latte, že jo, a že teda odnesu ven, ale byla jsem upozorněna, ať si opravdu dávám pozor, kde budu, protože jako říkal, sice tady teda jako je to opravdu na blití, jo, ale venku je to teda zase o něco více nebezpečné. No a já už jsem věděla, o které místo se jedná dopředu, takže já jsem měla malej baťůžek a svoji kabelku pevně na sobě a obě dvě zavazadla byly opatřené, měla jsem opatřena visiacíma zámkama, aby mě to někdo nemohl jen tak jakoby otevřít a s tím kelímkem jsem si stoupla zádama ke zdi a jen jsem si prostě hlídala, aby se ke mně nikdo nemohl přiblížit. Vyhodnotila jsem tu situaci opravdu jako velmi nebezpečnou, takže jsem si opravdu nemohla ani dovolit nějakým způsobem natáčet, fotit, protože to by bylo špatně. Tam jich bylo tolik těch různých kriminálníků, že to by mě okamžitě napadly. A to, co jsem tam viděla za tu půl hodinu, co jsem tam čekala na ten autobus, který naštěstí přijel včas, tak to bych nikomu v životě nepřála. Opravdu tam se před mýma očima odávaly krádeže, turistky tam ječely, že jo, prostě když jim to brali, ty normálně zavazadla, jo, a utíkali a teď prostě jste viděli ten řetězec, jak jeden předává druhýmu, druhý třetímu a už jak běžej a míchají se, aby prostě nebyl identifikovaný pouze jeden člověk, jo, no něco neskutečného, takže já jsem tam prostě stála v té své bojové pozici, dá se říct, nebo v pozici, kterou jsem si jakoby vyhodnotila jako nejbezpečnější na to, abych teda přečkala to, než přijde ten autobus. No a jakmile jsem viděla, že teda jel, tak okamžitě k tomu autobusu jsem se přesunula a tam jsem viděla takovej ten rituál, kdy teda vyšli oba dva řidiči, zavřeli okamžitě za sebou dveře v autobusu a otevřeli jednu část na zavazadla, kam teda nahlásili do určitých měst zavazadla a teď se snažili o to, aby tam vždycky to zavazadlo přišel dát jeden člověk a aby se lidi jakoby od toho zavazadlového prostoru u autobusu jakoby oddálili s tím, že se tam dostavili další tři osoby nějaký, který dělali, jakože se chtějí na něco zeptat a jestli někdo někam jede a nebo takhle, který byli definovaný opravdu okamžitě jakoby ti ze zlodějů. Přiběhla tam Angličanka, která křičela úplně zlostí, úplně i brečela, že a ukazovala na ně, že jí vyrvali kufr, že jí ukradli kufr, že to jsou zloději, jako prostě, jo. Takže takový neskutečný scény, takže ty tam opravdu úplně čekali u toho prostoru, až tam ty lidi dají ty kufr, okamžitě to zamykali a pak šli zase na druhou stranu, že jo, a ten samý proces, zamknutý autobus a po jednom prostě do autobusu, že jo, a kontrola, no šílený, teda šílený místo, neskutečný. V životě jsem neviděla něco tak nebezpečného a tak neskutečného jako v tom to Milano Lampugnano. Musím říct teda, že
Naštěstí teď ta nová vláda bude samozřejmě konat, už to Matteo Salvini včera dokonce to i prohlásil oficiálně, že teda, kde se teda i na svém facebookovém profilu, dokonce to jste mohli vidět, kdo ho sleduje, tak tam byla ukázka člověka, který normálně bere drogy v metru před zraky všech dělníků, studentů, že jo, rodin, no prostě na to, to člověk opravdu nemá slova, co je tam vidět. Takže oni pokračují v tom, aby na veřejných místech se znovu a na dopravních prostředcích, aby se znovu obnovila bezpečnost, protože ta předešlá vláda, ještě ta předtím dokonce, tak ty vlastně různý ty agenty a policisty stáhli, že jo, udělali škrty, takže to ani nestačí ty policajti hlídat ty různý místa. Takže jako vlastně jednou z priorit té ligy a ministerstva infrastruktury a dopravy, kde vlastně je Salvini ministrem, tak se již rozhodlo o navýšení, o posílení bezpečnostních složek právě ve vlacích, metru a na nádražích, takže jako už doufám, že to teda bude, protože to Lampugnano, to Milano Lampugnano bylo něco strašného, opravdu příšerný, takže jestliže někdo má jakoby v plánu cestu, tam jezdí flixbusy, že jo, platí se opravdu málo, kolikrát, když to člověk koupí dopředu, ale teda jako já osobně bych tam opravdu s kufrem, který bych mě musela dát dolů, nejela. A musím říct, že teda s tím malým baťuškem a kabelkou, že už jsem teda měla opravdu oči na vrch hlavy a musím říct, že jsem opravdu měla celkem obavy. Naštěstí se teda nic nestalo, ustála jsem to s tím, že jsem byla teda připravená, věděla jsem, na jaké místo jdu, takže co jsem mohla udělat, tak jsem udělala, ale jako opravdu teda šílený. Takže toto je taková zpráva z mých zkušeností. Teď naposled, co jsem byla v Miláně, letěla jsem tam 17. v sobotu a vrátila jsem se 21. v úterý, takže takhle jenom kvůli tomu, abych mohla jako člen ligy se účastnit, aby jsem splnila svoji povinnost aktivního člena. Takže to je jen tak, abyste si mohli představit, co se někde děje, i když, co si budeme povídat, ono kolikrát stačí se podívat i na nádrží u nás, co se tam děje, ale říkám to, Milano Lampugnano to přešlo absolutně, předčilo absolutně veškerý situace, který jsem viděla, anebo kterých jsem se ocitla. A jelikož zítra máme Štědrý den, v Itálii se slaví více jako vánoční den 25. jako Vánoce, tady u nás v České republice vnímáme jako Vánoce jako takovou tu hlavní záležitost vánočních svátků 24. večer, takže já vám povím o tom, jak se slaví Vánoce v Itálii. Italové milují Vánoce, stejně jako všechny ostatní náboženské svátky. Slaví se tu v rodinném kruhu a dbá se na dlouholeté tradice a křesťanské zvyky. Je to pro ně okamžik, kdy mohou strávit tento den se svými nejbližšími, a to především s dětmi, pro které se Vánoce stávají kouzelným obdobím a dokáží nás díky své radosti přenést znovu do dětských let. Čerpám z blogu iloveitaly.cz, protože jsem viděla, že zde je vše úplně úžasně sepsáno a přesně o tom, jak je to zde sepsáno, bych chtěla mluvit, takže to rovnou čtu. Italské školy zůstávají zavřené většinou od 23. prosince až do 6. ledna. V tomto období spousta Italů odjíždí lyžovat na hory, většinou do Alp. Tento druh dovolené získal v Itálii název Settimana Bianca, neboli Bílý týden. Jednou z nejoblíbenějších lokalit je například Cortina d'Ampezzo,
kam jezdí i slavní italští herci nebo jiné významné osobnosti. Kdo nosí dárky italským dětem? Babbo Natale a Gesù Bambino. V Itálii se Vánoce tradičně slaví 25. prosince Il Natale, naproti tomu 24. prosince je La Vigilia di Natale, takzvané čekání na Vánoce. Tak já zde ještě k tomu teda dodám, že 25. prosince se slaví na oběd, dělá se vánoční oběd a toho 24. prosince to čekání na Vánoce, tak to je večeře. A tu večeři většinou, to se setkávají i přátelé, ale toho 25. většinou opravdu je to vyloženě rodina. No a i v Itálii se můžeme setkat s tradicí, že v některých oblastech si děti rozbalí dárky v tento večer toho 24. stejně jako je tomu i u nás. No a dárky nosí Babbo Natale, který se podobá Santa Clausovi. Babbo Natale je jakoby v překladu Otec Vánoc, anebo Gesù Bambino, tedy Ježíšek. Já musím říct, že ve všech různých regionech, kde jsem byla a kde jsem slavila v Itálii, tak tam vždycky teda jenom Babbo Natale, to, ten Ježíšek prostě, to, s tím jsem se teda nesetkala, ale vím, že někdo to někde takto také pojal. Předvečer Vánoc děti připraví na stůl sklenici mléka a sušenky, někdo i trochu vody pro soby. Ráno 25. prosince najdou na stole prázdnou sklenici a talíř a pod stromkem dárky. Pak tady máme ještě další svátek, který je teda později a to je Befana. Ten se slaví v noci z 5. na 6. ledna, protože je to něco takového, jako že oni nemají Mikuláše, ale na druhou stranu mají zase tu Befánu. Takže když se v Itálii zeptáte, kdože nosí dětem dárky, můžete dostat i odpověď, že hodná čarodejnice Befána. Kolem tří králů totiž dárečky rozdává právě ona, no a tam do punčochy se dávají dárečky. Je to ošklivá stařena s velkým špičatým nosem, ostrým a otrhaným oblečením, dlouhou sukní a kloboukem na hlavě. Navzdory svému vzhledu je hodná a nosí dětem dárky. Takže v noci z 5. na 6. ledna přilétá na koštěti s těžkým pytlem a nosí hodným dětem sladkosti, těm zlobivým uhlí. No, tak myslím si, že vzhledem k ekonomické krizi, co se týče energií, tak už to uhlí asi nosit nebude a dá raději ty sladkosti i těm zlobivým. To jen tak s nadsázkou. Děti připravují mléko nebo víno někde a něco k snědku. Dárečky potom najdou v zavěšených punčochách, takže zase co se týče těch příprav, jako, tak to je různý, že jo? Někdo nedává nic, někdo tam něco dává. Když se narodil Ježíšek, tak k němu všichni spěchali s dary, jenže Befána se o jeho narození dozvěděla pozdě, takže i když z dary hned spěchala do Betléma, Ježíška v jesličkách už nenašla. Dodnes proto létá na svém koštěti a nosí dětem dárky. Takže to je jedna z takových povídaček nebo tradic, dá se říct, co se týče této hodné čarodejnice. No ale máme tady další, kdo nosí někde jenom samozřejmě dárky a to je svatá Lucie na severu Itálie, například v okolí města Bergamo, Brescia, Verona či v regionu Friuli, Venecia, Giulia, Trentino a další. Tam se můžeme setkat i s tradicí, kdy nosí dárky svatá Lucie. Večer se ven za okno připraví sklenice mléka pro ní a hrst slámy pro jejího oslíka. Dětem je zakázáno koukat a musí jít spát. Kdyby totiž chtěli nahlédnout za okno, říká se, že by se jim dostal popel do očí. A tak napjatě vyčkávají v noci z 12. na 13. prosince.
Ráno, když se probudí, tak mléko i sláma jsou pryč a na stole čekají sladkosti a jiné dárky. Další tradice, co se týče vánočních svátků, takže konkrétní zvyky a tradice se liší dle rodin a zejména podle jednotlivých měst a regionů. Jednou ze starších tradic na Sicílii je Noc všech svatých, kdy 2. listopadu nosí dárky dětem zesnulí. Oblíbené jsou také vánoční trhy, nejznámějším je v regionu Lombardie Mercatino di Natale di Livigno. Ve Veroně je typický vánoční trh Banchetti di Santa Lucia. Na hlavním náměstí Piazza Bra, to by měl být jako Banchetti di Santa Lucia, že jo, oni to tam dávají jakoby v dialektu, takže tam jsou stánky svaté Lucie. A na tom hlavním náměstí Piazza Bra, které zdobí obrovská železná bílá kometa, která vychází z veronské arény, ta se stala hlavním symbolem Vánoc pro město Verona. A v regionu Friuli Venezia Giulia je slavný trh svatého Mikuláše. Italové chodí 24. prosince na tradiční půlnoční mši. Vyhlášená je mše ve Vatikánu v chrámu svatého Petra. Svátky začínají obědem na Boží hod 25. prosince po slavném papežově požehnání Urbi et Orbi. No a pak jsou tady jesličky, na ty si Italové opravdu potrpí, takže jesličky, italsky prezépe, symbolizují v Itálii narození Ježíše. Jejich tradice sahá až do období svatého Františka z Assisi, který v roce 1223 vytvořil první živý betlém v městečku Grečo. Od 15. století se začaly umisťovat sošky z betlému v kostelech, od 17. století potom v domech zámožných rodin. V 18. století začala spousta vznešených rodin, převážně z Neapoli, soutěžit o nejkrásnější betlém. Dodnes je Neapol vyhlášená nejkrásnější výstavou betlémů. Jesličky jsou podobné těm našim a vystavují se už na začátku prosince. Betlém s ručně vyřezávanými postavičkami je v mnoha italských rodinách pokládán za významný symbol Vánoc. No a co se týče vánočního stromečku, tak vánoční stromek sice pochází ze severských zemí, ale své místo našel i v Itálii, ve středoitalském regionu Umbria. Existuje dokonce světová rarita. Konkrétně ve městě Gubbio vznikl strom, který v roce 1991 vstoupil do Guinnessovy knihy rekordů jako největší vánoční strom na světě. Měří 650 metrů a zdobí ho více jak 700 světel. Nejedná se však o strom jako takový, ale o světla umístěná ve tvaru vánočního stromku na kopci Monte Inigo za městem. Vánoční stromek bývá tradičně zdoben v Itálii 8. prosince na svátek neposkvrněného početí Panny Marie. Italsky se tomu říká, tomuto svátku nebo tomuto dni, Immacolata Concezione. Tradiční speciality a gastronomie. Pro Italy znamenají tyto dny svátky hojnosti ve znamení jídla a především bohatých hostin, jak je tomu v místní kultuře. Italové milují jídlo a vychutnávají si ho nejraději ve společnosti, jak jinak než s rodinou, známými či kamarády. Zapomeňme na Štědrý den, jaký slavíme u nás. V Itálii bývá 24. prosince významnou událostí, bývá bohatá večeře v rodinném kruhu, které se říká cenone, neboli velká večeře. Typickým pokrmem bývá především ryba. V tento den už bývají obchody zavřené, stejně tak i 25. i 26. prosince. Tak dnes už se to samozřejmě různí, ale ty opravdu velké
supermarkety, tak ty už dneska jsou otevřené, ale v jednu dobu to opravdu bylo zavřeno všechno. Malý obchody mají zavříno, většinou teda. No a místní speciality se liší region od regionu, dům od domu. Například v Římě jsou oblíbené špagety s ančovičkami, v Neapoli milují bakala neboli tresku, většinou smaženou nebo špagety se srdcovkami. V Kalábrii nesmí chybět na stole chili papričky, se kterými místní rádi připravují špagety se strouhankou a ančovičkami. Naproti tomu 25. prosince je významnou gastronomickou událostí právě vánoční oběd, i když v některých oblastech Itálie se podává i honosná večeře. Typické pokrmy na slavnostní oběd se opět liší region od regionu. Taky jsem pro vás vybrala jen pár příkladů, protože by to bylo opravdu na dlouho rozebírat každý region zvlášť. Zde samozřejmě cituji autorku článku v tomto blogu, ale má naprosto pravdu, proto jsem právě použila již její koncept. V oblasti Valtellina je oblíbený vývar z Capona, v regionu Piemonte se jedí těstoviny na spoustu způsobů, například agnolotti, jedná se o plněné těstoviny masem, Modeně jsou oblíbené těstoviny s tuňákem, bakala neboli treska, jak už jsme si řekli, a s polentou. Na Sardinii najdeme řadu pokrmů, například z artičoků, velmi je oblíbené jehněčí maso jako druhý chod. V regionu Val d'Aosta najdeme oblíbenou polévku zupa a la Valpellinense, dále klobásku, salsiča s bramborem, pečené kaštany s medem. V regionu Lombardia nechybí na stolech tortellini nebo casoncelli ve vývaru, tortelli s dýňovou náplní a jako dezert torta z brisolona nebo torrone. Dodám, to je svým způsobem jakoby turecký med, ale je tam opravdu hodně druhů a některý jsou měkký, některý jsou tvrdší, no a samozřejmě si budeme povídat v Itálii, že jo, mimo jiné nesmí chybět nikde panetone nebo pandoro, taková ta italská vánočka nebo jakoby štola, nebo jak bych to řekla. No a v regionu Liguria se podávají ravioli, alla genovese, vařený capone, klobásky, salsiccia se špenátem, sušené fíky, torrone. V regionu Veneto najdeme ravioli podávané ve vývaru z capona, bramborové pyré, salát z čekanky, mandlový torrone či sušenky s vynikajícím vínem recioto. Zde mohu dodat, jelikož já bydlím v regionu Veneto, tak většinou se tam dělali buď teda široké těstoviny nebo lazáně, někdy i tortellini, například se šunkou a smetanou. Opravdu každá rodina to má jinak, každý má rád něco jiného. Co jsem viděla, tak jako hodně lidí ve Venetu nebo v mém okolí si potrpí na takový jakoby druh guláše, ale je to vlastně smuly nebo z osla. Velice zajímavá chuť, velmi dobrý, no a nebo potom samozřejmě nějaký vepřový maso. Opravdu každý to má trošku jinak, no. Takže co znám já osobně třeba, tak zrovna tam jako nedělají moc ty ryby, ale v provincii Benátek, tak tam jako tamto většinou teda opravdu z těch ryb je. Já jsem v provincii Padova, takže tam říkám, ti známí různý, kde jsem byla na obědu, tak tam ty ryby nebyly v tento den, byly jindy. No a ve Friuli, Venecia, Giulia najdeme tršky s omáčkou a sýrem, capona, jako dezert se podává la gubána z mandlového těsta, rozinek, rumu a dalších ingrediencí. V regionu Umbria jsou oblíbené lazáně,
či tortellini in brodo podávané tedy ve vývaru. Italské dezerty, co se týče teda období Vánoc, jsou velmi oblíbené různé dezerty a sladké pokrmy. Nejznámější je samozřejmě panettone, typický pro sever Itálie, v milánském dialektu El Panettone. Například tady píše autorka místní, jsou z něj pyšný a zásadně by se neměl zaměňovat za benátský Pandoro, teda z Veneta. Ten Pandoro nemá v sobě totiž žádný mandličky, žádný prostě nic, je jenom čistě z těsta ten Pandoro, nemá tam hrozinky a tak dále. Panettone je pečená jakoby svým tvarem bábovka, dá se říct. Prodává se po celé Itálii a dnes se ho některé malé rodinné firmy vyrábí dle prastarých tradic. Podává se jako dezert na závěr vánoční večeře či oběda. A to buď samotný v klasické verzi s kandovaným ovocem nebo doprovázený sýrem, mascarpone, glazovanými kaštany či kousky čokolády. Doporučuje se i lehce opařený na pánvi či jej namáčet v likéru Grand Marnier. Panettone můžeme také nakrájet na plátky a podávat ho pomazaný krémy na bázi kafe, mascarpone, tiramisu či zupa ingléze. Jako opravdu veškerá škála tady dodávám já těchto různých příchutí. To dneska opravdu je i v supermarketech, v obchodech a tam je to opravdu plno. To člověk už si neví prostě, jak to má, co si má vybrat, protože těch příchutí je opravdu hodně. Já osobně miluju pistáciový krém. Panettone má již dlouhou historii v severské kuchyni. Říká se, že se recept předává po generace již několik století. Roku 1452 se zrodil panettone v rukou pekaře Tonyho, který smíchal obyčejný chleb s ingrediencemi, které zbyly v kuchyni. Výsledný recept měl na královském dvoře obrovský úspěch a začalo se mu říkat panettone. Základními surovinami jsou mouka, cukr, vejce, hrozinky a kandované ovoce. Dalšími dezerty jsou tedy také pandoro, typický pro Verunu a okolí. Velmi se podobá tvarem tomu předchozímu, akorát je jednodušší, bez kandovaného ovoce, jak už jsem vysvětlila. No a dalším je torone, což je vlastně, jak už jsem také říkala, turecký med z ořechy či jinou náplní. Těch příchutí je mnoho, cappuccino například, pistácie a tak dále. Takže toto je něco k tomu, jak se slaví v Itálii, ale opravdu je to na každé rodině, každá rodina si nese sebou své chutě, své recepty, své tradice, takže Itálie je velice dlouhá, když se to tak může říct, má různá podnebí, takže i k tomu se samozřejmě ty oslavy a ta gastronomie přizpůsobují.